Přátelská atmosféra, vynikající akademické výsledky a prostředí plné výrazných osobností. Přesně to vás čeká na našich školách PORK v Praze a v Ostravě. Všechny naše učitele spojuje nadšení pro práci s dětmi. Podpora a kvalitní zpětná vazba jsou pro nás důležitější než samotné známky. Chceme se vzájemně motivovat a připravovat žáky ke studiu na nejlepších českých a zahraničních univerzitách. Pomůžeme vám s jejich výběrem i cestou na ty nejprestižnější z nich. Vybrané metody z domácího vzdělávacího systému kombinujeme s osvědčenými postupy ze zahraničí. Zkoumáme, tvoříme, sportujeme. Sdílíme radost z nových znalostí a rozvíjíme talent i kreativitu všech dětí, od školky až po maturitu. U nás si můžete vybírat z desítek aktivit. Už i na nižším gymnáziu se děti vzdělávají v odborných předmětech v angličtině. Naši studenti jsou skvěle připraveni na výzvy 21. století. Jsme jeden tým, spolužáci a kolegové. Pojďte zažít studium jinak. Na škole, do které se budete skutečně těšit. Takový je PORK.